Nacházíme se v knihovně Václava Havla, která existuje od roku 2004 a jejímž posláním je shromažďovat, zkoumat, šířit a hájit myšlenkový, politický a literární odkaz Václava Havla, jedné z největších postav českých dějin 20. století. Vážení studenti, po zvolení prezidentem a následné vojenské přehlídce promluvil Václav Havel z balkonu k občanům, kteří do posledního místa zaplnili třetí nádvoří Pražského hradu. Vaším úkolem bude napsat jméno a příjmení politika, který v projevu před volbou doporučil přítomným poslancům zvolit Václava Havla prezidentem. Dále uveďte, kolik poslanců bylo proti jeho zvolení a na závěr pak, zda se v případě tehdejší volby prezidenta jednalo o volbu tajnou či volbu veřejnou. Přeji vám jen a jen správné odpovědi.